Ahoj lidi, vítám vás na dnešním streamu z Minecraft minihér, jinak možná slyšíte, že mluvím trošku divně, ale asi před hodinou mě přepadla náhra ztráta hlasu, takže to dneska bude možná vtipný, ale naštěstí mi přišel na pomoc ještě Jirka, což znamená, že nahoře nade mnou v místnosti na TSku čeká Jirka Gamer a Men dorazí za chvilku. Ještě tam řešíme nějaký drobný technický problémy, budeme hrát Bed Wars, takže se máte na co těšit, bude to sranda. A teďkon klasicky si dáme jednu písničku a počkáme na ty opozdělce, který by náhodou přišli pozdě, ať nepřijdou o ten začátek. Takže hned po písničce se uvidíme a uslyšíme a už začneme hrát. Díky, že jste tady. Zatím to můžete sdílet, určitě budu rád. Záznam bude ten vždycky. Tak jo, jsem tady. Minulý týden, tuším, jsme nestreamovali minihry, takže dneska je to po 14 dnech, co streamujeme minihry. A povedlo se mi sehnat 3 hosty, za což jsem moc rád, ale fakt, jak slyšíte, tak se mi mluví hrozně divně. Já jsem nahrál Fallout a nedohrál jsem to, respektive musím to přenahrát někdy jindy, protože jsem tam v tom hrozně chrchlal a úplně jsem totálně přišel o hlas. Takže dneska to možná bude kratší než obvykle. Každopádně já už jdu za klukama nahoru, je pozdravit. A my už s Gamerem jsme to připravovali, což znamená, že teď už nebudeme dlouho čekat a doufám, že půjdeme hrát nějak brzo. Doufám, že kluci tady neměli rozmluvenou žádnou sáhodlouhou debatu a vítám tady Gamere. Ahoj Gamere. Ahoj, zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně, čau čau, zdravím všechny na streamu. A ještě tady máme Jiřinku, čau Jirko. Ahoj dá. Jirka má super hlas, a ty máš nový mikrofon? Ne, nemám. Ale máš úplně mega dobrý, jakoby mega dobrý zvuk, fakt mega dobrý. No, děkuji ti, no. Mám nový audio tady. Jo, a ještě dorazí Ment, ale ten nevím, kdy dorazí, psal, že bude mít chvilku zpoždění, klasický Ment, a jinak s Gamerem už jsme tady chvilinku nastavovali a s Jirkou, a nevím vůbec, jak na tom teďkom Gamer je, takže Gamer nám o tom určitě něco poví, hezkýho. No, my si půjdeme společně zahrát nějaký minihry a zahrajeme si Bed Wars, okay. Protože jste to hodně chtěli, viď? Je, hele. Po loginu napiš 3 tečky, please type 3 dots after login. Co mám dělat? Napsat 3 tečky. Back to server list. Miliarda server... Přes ten první, se když tak napojí. Ok, napojím. Přes ten první, dobře. A co dál? Jo, super. A jo, super, ok, fajn, nice. Tak jo, teďka s hvězdou. Co s hvězdou? Jo, hvězdou, no. Potom pod postelí je enderperla. Aha. A... Tam jsou dva servery, takže tak asi ta sedmičku, no. Okay. Ona za chvilku naběhne, takže. Okay. Ty, jo, já doufám, už můžete. Že to ještě budu umět hrát, ty jo. A jak to, že nevidím Pedro? Skiny? Jo, Pedro tady je, Pedro už. Jo, to skiny neřeším. Počkej, ale Jirkovo skin jsem podle mě viděl. Já Jirkovo vidím skin, tvůj skin, Jirko. No. Jirkovo skin vidím. Ale já váš nevidím. A Gamer je kde? Tady stojí Gamer. Jo, a Gamerův není, Gamer nevidím.
Ach jo, ach jo. Já jsem chtěl říct, ať to zarepuješ, jako by ten úvod Gamery, a pak jsem si říkal, že by to byla moc velká svinárna. A že bys to jako zarepuju. A že bys to stejně zarepoval, takže tak. Jo, ty jsi o mě vykecal teďka právě, že to, že jsem dřív dělal rap a tak. Já jsem zapomněl, že to já jsem neví. Ti říkal, že to nemáš jako moc promiň, říkat právě. Promiň. Ale jako drsnej, ne? Že pozdě, drsnej rap, že jo? Ty jsi byl takový ten prostě vychovaný no. Ulicí, Gamery je vychovaný ulicí. Červený tým. Aha. Pozdě. Já jsem zelený, ježišmarja, proč jste to neřekl. Počkej, to už hrajeme, já jsem žlutý. No jasný. Okej, tak dáme proti sobě tu první, no, tak co se dá dělat, hold. No bože, no. No tak nevadí, no, tak. Ježiš, já než se do toho dostanu zase. Dej mi bronz, dej mi. Vyhlašu válku zeleným. Počkej, my jsme každý v jiném týmu, jo? Jo. Tak to je hustý. To je dobrý, protože aspoň si nemůžeme jít takhle. Díky, kámo. To jako já určitě takhle. Hej, on mi to furt ber. Ty hajzla. Vyhrajeme. Pět, počkej, červený, swag VIP, vyhrajeme. Tebe frajere, tak pojď, počkej. Musíš jasně. Jít do fontánky, Pedro, potom je tam ostrov na železo. Hej, já už jsem to úplně zapomněl. Ale ten střed, tak tam se chodit nemusí vůbec, jako, to je zbytečný. Počkej, no, na ten střed se vůbec nemusí chodit, tam padá jenom goldy vlastně. A, no jasně, no. A silver je lepší, protože tam koupíš lepší věci. No, to já vím. Nepotřebuješ jakoby moc, no. Vůbec tam nechoď na ten střed radši. Jo, já si nemůžu, jasně, můžu. Ty počkej. A jídlo taky nepotřebuješ, protože vlastně když umřeš, tak je to normálně to. Jo tak aha, tak to je tak tě to doplní, tak ono to je, přijdeš, ono to doplní. To je jedno. To je tady už nějaký týpek, jo dobrý, tak pojď ještě, počkej, ještě jdu. Tak dělej, Pedro. No nic, jdeme na žlutý, no, pojďte. Ne, na žlutý ne, kámo, na žlutý ne. Tak na zelený, no. No, to je ončo. Tak. Tak jdem, kámo, pojď. Tady je železo nějaký. Ale Pedro, tobě chybí R v tom, jak máš název toho streamu, tak ty tam nemáš R u mě. Mhm. Má? Game? Jo, no, vidím. Game. Tak já no, to pak přepíšu. Jako naštol jsi mě s tím jako hodně, ale. Ale mě to někdo psal to. Mě to někdo psal to. Oni to tam furt psali do chatu, tak si jako říkám, co je. A potom jako koukám na popisku, tam to je a tak si podívám do názvu. Jestli si můžeme stěžovat, tak nevím, tam je napsaný Jirka, ale tak pojde. Je tam, psal jsem to, ne, nepsal. Psal, dopsal jsem to, dej F5. Ten gamer si tam se je špatně. Hej, já jsem schodil někoho ze zelených. Ha. Krásně. Počkej, ale já jdu lootovat tady zlato. Kde padá to zlato? Ve prostřed úplně. To vůbec Ježiš. Nevím. Ježiš. Je, někdo umřel. Ježiš modrej. Žlutí umřeli. No jo. Ne, cože, jak žlutí umřeli? Pedro, jaký máš tým žlutý? Jaký jsi tým, Pedro? Ne, tak kdo mi tam vlec? Jestli zabije, tak umřeš. Tak jsem mrtvej, kámo. Ne! Oni tam nezůstali. Ne, my jsme to nechali úplně bejt a běželi jsme pryč. A seš teďka ještě jako ve hře, nebo už konec? Ne, už jsem konec. Konec. Prý, my jsme to nechali bejt a běželi jsme pryč. Musíme hrát spolu lidi, já jsem úplně bezradný v této hře. Musíme jít do toho, do týmu, tyjo, škoda, ne, že ještě tady není ment, aby jsme byli čtyři, to by byla sranda, protože to je pro čtyřčlenný týmy. Takže já na vás počkám teďko, no. No, Pedro, zatím si rebele. Můžeš dát, já zatím se, já zase zatím, můžeš udělat čuníka, Pedro. Já zatím, ne, já zatím přepíšu ten gamer. Tak lidi, když dáte F5, tak už tam bude gamer a ne game. Buď rád, že jsem tam dal aspoň to M. Víš co? Jinak by tam bylo jenom gay. Tady vidíte, jaký Pedro doopravdy je, no. Ach, jo. Že on jako v těch videích je takový jako v pohodě a no, tak, ne, ale tak. A potom všechny jako uráží to a dělá si z ostatních srandů. To nebylo jako urážení, to bylo by takový jenom vtip, že ještě jsem tam dal to M. Jinak, že by to bylo ještě horší. Jako forek za každou cenu, chápeš, gamere? No, tak jako forky za každou cenu sice chápu, ale hele, od samceť pod samceť. Ment doufám dorazí, no. Ment doufám dorazí. Nějak, tam se ptají lidi, kdy dorazí ment. Nevím, jako psal, že dorazí určitě. Ještě psali, jestli nemůžeme začít dřív a přijde nejpozději. Jak jste na to vy dva? Začít dřív, že bych... Kdybych třeba přišel později. Jo, no. Jasně, no. Začněte dřív, já přijdu na pátou. Ježiš, to jsem ho krásně sejmul, tam je to. Ale můžeme třeba v hodinu dřív dát jenom tak na hoďku, že přišel kolem šesté.
Ale tak bychom mohli dát asi teďka nějakou spolu, ne? Jo, určitě. Aby jsme byli jakoby spolu v týmu, co Jiří. No jo, jako já tě vím, že tam mydlíš na středu, umíráš, ale... Já jsem ještě neumřel zatím, no, ale tak jako... To byl někdo jiný asi. Musíte mě potahat, hoši, musíte mě potahat, vy jste tady hodně zkušený. Tady nefunguje, tady to není jak v CSku. Jak jako, musí. Já tam budu bránit postel a vy to všechno dobijete a vyhrajete. Jasně, no, my jsme se nechali zničit tu postel, my jsme takový vocasové. Jasně, my jsme se nechali zničit postel. Tak jo, Jirko, pojď taky. Jdeme to vybrat to. Bedu Morsi. A kam jdem? Kam jdeš? Já jsem to lívnul. Aha, já myslím, že jdeme to. Tak na jaký server jdem? Máš otevřený ty Bed Wars? Jo, mám, no. No, tak tu 19. Tak počkej, já to musím taky lívnout. OK. Jak to lívnu? Nebo to už je ve hře? Lomeno lobby. Hrané ve hře. Jo, tak 65. Tam je málo, arena je ve hře. Jo, tak ono. Hele, 53. Jo. A jakou no, ty kombo? Počkej, musíme počkat, až tady, jo. Tak jo, jdeme tým rychle s tou postelí a dáme červenou. OK. Jste tam? Jo. Jsme tam, super. Hej, ale já mám nějaký hrozný lagy teďkon. Nevím, jestli vy taky. Máte lagy? Ne. Tak snad. Jak se jmenovala ta mapa, co jsme hráli teď Gamer? Ježiš, ne, tak se nemenovala. No, tak ne. To bylo China. Uh-huh. Tak dáme to. Dáme Frozen. Dal medieval. A nebo medieval, no, možná. Hele, a kde tam bylo to zlato? Já jsem tam šel nastřed pro zlato, chvilku jsem tam stál. My jsme říkali, že to je zbytečné jako tam chodit. Nejdůležitější je z začátku si opevnit, to jsme říkali popravdě, to nebáleš. Si opevnit tu postel, což jste neudělali, že jo? Že jste nastřed hledat zlato. Jsme to udělali dobře, jako, akorát jo? Nevyšlo. Jako, no. Ale myslím si, že takticky to bylo fajn. Tak teďka je Frozen, no, takže... A zrovna, když jsem se rozjel. Tak jo, kde je tady ten... Tady. Dej mi. Ale tam má nekro, jo? No tak to máme vyhraný, kámo. Jo? Fakt, jo. Čuk, dobré. Čau. Ahoj. Už se na tebe tady lidi, teda vlastně se na tebe moc neptali, takže v pohodě. Jo tak, no tak jo, tak já půjdu zase pryč, no. Já jsem vyprávěl o tom, jak jsi říkal, že musíš přijít, že bys chtěl dřív, a pak přijdeš pozdě, ne? Prej. No ne, já jsem chtěl jako dřív, protože my teď máme jako rodinnou oslavu a teď jako začala částečně a teď se čeká na zbytek lidí, takže tady jsem fakt jenom naskok, takže... Jo, v klidu. Si s váma dám jednu minihru nebo něco. Počkej, teď je pondělí, co slavíte? Ale u nás se slaví v pondělí. Oni slaví, že je pondělí, víš, že... Ale to další nový týden, že? Tak, mám rád takovýhle rodiny, co jako občas něco svoslaví a... Jirko, kde to začneš stavět? Co mám stavět? Tam nahoru jdem? No tak pro Iron. Aha, tam je Iron, jo. Jsem si to. Aha. Je tady, Pedro. Je co? Tady. Kde? No Iron. Je to tady. Kde je Jiřínko? Já tě nevidím. Já tam dělám cestu. Už jsem tam byl, úplně nahoře. Úplně nahoře? Mhm. Úplně jako totálně, jo? Jo. Ty kráso. Tady jsi jeden k nám, ale. Tady co? Naší základně. Jo, tady už to vidím. Jo, už ho vidíš? Máš ho? Jo, vidím, mám. A za ten si můžu kupovat, bacha, nejde někdo na tebe? Červený. Ne, tam tady jde. To je náš, my jsme červený. Uvidíme to, na opičky, tyjo. Dobrý, pohodě. Tak pak dáme jednu dáme s mentem potom. Jednu dáme s mentem, to bude dobrý. Ale jenom jednu, víc ne. No víc ani náhodou jako. Hej, tak jednu dáme s mentem. To vůbec. Gamery, odrek dešpě prosím, já si nějak odepamatuju místní heslo. Jo. Uju. Tak počkej, já jdu nakupovat. Tak pojď kam. Co si mám koupit za železo nejlepší? Nějaký amulet? Dobrý. Zbraň, meč, určitě za 3. Meč, jo. No. A armor za 1 nebo za kolik máš? No mám ještě 4, tak za 3. No tak za 3, za 3 si kup. A jo. A nějaký jídlo co asi? To jo, a to si kupuj za to. To mám za bronz, a ten nemám žádný. Žlutej, bacha! Počkat, já jsem nahoře sbíral to, zapte je! Pedro! Pedro, teď musíš štěstí Ironem. Dobrý. Já ho mlátím tou tyčkou, i když mám v ruce ten meč, ne? Je down? Hoši, nedivoč no, nice. Tady, nedivoč. Hele, hoši, musíme se hlavně uklidnit, jo. Hlavně se to musela sklidněte. Hlavně v klidu, sklidněte se a... Tak já už jsem v pohodě.
Ale musíme zelený, tady zelený. Udržet morálku, jo, ať je to v klidu. Zelený, jak zelený? Jsme. Tady jde, k nám. Koukám na něj, no, ve svetru, tyjo. Hajzel a má jenom krumpáč. Jeden už se připravuje na Vánoce. Jsi tady troufá s krumpáčem. Bez vánoční svetr, to je zmetek. My jsme se tak jako odbouchli navzájem, tyjo, tak pitomně. Prej ve svetru, to je zmetek. Hej, oni nás budou ty hajzlové útočit pořád. Myslíš, jo? Že jak je zná? No, ne jako, no ne jako vyloženě na nás jenom, že jo? To myslíš, nevím. Jo? Já myslím, že takhle, jo. Že by až takhle počítali. Nevím, no, tyjo. Nevíte. Hodí se jako mi takhle, něčemu, pravda, hodí se mi k něčemu nástroje, útočí. Jakoby? Něčemu jako ultra důležitýmu, nebo je spíš lepší? Krumpáč na ničení postele. Pojďte! A ten za dva irony, jinak máš za bronz, no. Ty, já mám 24 těch. Čeho? Bronzů. A zlato, tak to nejsiš ten moc bohatý. A zlato, co si můžu koupit za zlato? Luk. A nebo zbraň. Tak pojď, kámo, luk. Chci luk. Nemůžu, teď potřebuji 3 na luk. No tak já nevím, kolik máš zlata. My jsme nevěděli, kolik máš, jo. Vy si ze mě ale hrozně děláte srandu. Ne, ale tak za zlato je nejlepší si koupit luk. No právě, že jo. A nebo tady si koupíš... Tady je. Žlutej, bacha, žlutej a zlatý. Jo, je po něm. Dobrý, jasně, vyplutej. Hej, tak tady, já jdu na střed normálně. Vůbec nevíte. To nebaví tady. Pedro, jo, dobře, no. Tak ale nechci. Ale zase umřeš potom, že jo, počítej s tím. Hele, Lucky Block, pojď! To ti padlo? Ne! Pedro, to seš ty? On nám hází zlato. To je nuda, tak to je trapný. No, Pedro, zase tak trapný to není jediný, kdo nám chce pomoct, ostatní do nás útočí. Tak... Dobrý, Pedro, utíkej! Dobrý, co je všechny vyndal tady. Ne! No, vyndal, no, to vidím teda. V pohodě. Měl jsem Jirko, útočí na nás teď. Měl jsem u sebe jenom 60 kopů. Kde seš? To je v klidu. No to je dost, kámo. Já vím, že to je hodně jak svině. Och jo. Počkej, ne, já si nechci víc. To je v klidu. Nebo mi to vzal. Nekro, no to je pak jasný, že furt vyhrává. Oblečím ten armor, já jsem neměl oblečený ten armor. Hej, dneska je pondělí klasický prostě. Pracovní. Počkej, pracovní pondělí. Já potřebuji železo. By se mi docela hodilo. Kdyby neskočil do pavučiny. Hele, gamer, jak to tam uděláme? Pošlete tam mě, to je v pohodě. To zvládne. Jako návnadu? No. Jako místo Matildy. No. To je dobrý. My jsme odkázáni jenom na Lucky Blocky teďka. Jsem se skočil do poučiny. Takový info, co pro lidi, co hrajou na SGčkách, tak teďka vlastně budou zase nějaký nový mapy na Bed Warsy za chvíli. Takže se máte na co těšit. Jo, padl mi krumpáč. Super kamera. Jo, mám taky krumpáč, no. Velká paráda teda. A glowstone 12. Na co jsou glowstone, prosím tě? Tak můžeš svítit na to, když tě... Bacha, zelenej. Tak si posvítíš a budeš veselý. Další, bacha. Další frér. Co mi hodil ty zlata, já jsem si já skočil dolů. Ty, já jsem po třetí už skočil do pavučiny. Jako špatně, že se tam nedostaneme, no. Kdo tady? Kde ty jsi nakoupil glowstone? Ne, ty byly v Lucky Blocku. Jo, tak. Ne, to... Ne, bacha, žlutej. A já jsem mrtvej, takže v pohodě. Ale on nám hází zlato. Jo, tady další. No, on hodil do Voidu, to je blbec. Jo, dobrý. To je vůl. Ach jo. To by to nějaký ty matelita nakoupil. Kaviárový toasty, ty. Dobrý, brnko. Luk, mám luk. Hezky. Tak mi ho dej, já si určitě neumřu. Určitě neumřu. Na Pedro, tady máš armor. Ne, dobrý. To si bude, počkej, jo, tak navíc. Jo. Kde jsi? Jo, jdu tady. Si vzít. Jo. Tak ty potřebuji jeden gold na zlato. Jeden gold na zlato. Na šíp. Gold nad zlato. Super. Tak vem si šíp. A já jdu na středouší, jo? Tak jdem. Počkej, mnou, jak já pošlu Matildu, jednu. Ne, neposílej tam nic. Jo, jednu Matildu tam šup. Hej, tu pavučinu nenávidím. Neposílej to tam. Proč ne? Protože tam jsem, že jo? No a když ona tebe nemůže odbouchnout, když jsi v týmu. Pomoc. Jo, já vím, ale teď, když ona tam je, tak jsem nervózní. Už jde za váma, Matilda. Ona spadla do Voidu. Já nechci se spadnout dolů. Pomoc, ne, hej, někdo jde k nám, ne, ty, kdo mě tady zas... Ne, ty jo, jsme se tam do sebe pustili tři, ty jo, tam
to lítalo jedna druhá, že jo, nevíš, komu si tam poslal, takže... Hej, to je zase ale moc velký extrém, když, budu mi, povídat, když mi ty lidi házejí věci, ale to je moc velký extrém, ale... už jdou po mně. Ne, nebo ne. 9 Ironů, super, ty jo. Wow, někdo našel pomoc, ten pomoc. Legendární meč z Lucky bloku. Bacha, bacha, zelený jde k nám. No, závidím, no. Tak ne, trochu. Ne, už jsem mrtvej. Ty krásu, tato hra mi teda nejde vůbec dneska. Minule mi to šlo nějak líp. A co vy jako děláte teď, kdy půjdeme útočit na někoho? Až nám něco padne dobrýho. Jako co? Ne, spíš jako musíme jít spolu, ono to tady jako tak není o tom... No tak se... mít dobrý věci, ale... No tak jdem. Když nepočítám luk teda, ale jakoby o tom týmovat, no. Tak jít jo, útok okay. A správně, že jo, taktika, že jo. V tom to je. No tak říkejte taktiku někdo, Jirko. Tak já jdu na střed, pojďte taktika. Beru si strenčku. Tak jo. Povypínám tady. Tak jdem. A musí někdo ale kryt vchod? Máte legendární meč. Dobře, vypli jsme ho. I s legendárním mečem. Jo. Jo, je vyplej. Jo, a co teď? Je to naše Yoshi. Za tebou. Vypnu. Hele. Modrej. Jo, dobře, Pedro. To udělám. Že? Zanej. ten nám pomáhá tenhle, ten, co se zabil, Jirko. Hej, potřebuji jídlo, rychle. Tak si na... Měl skoupit. Ježíš, počkej, ale ne všechno. Já jsem to zapomněl. Dobrý, dík. Žlutí no, na nás. No, tak jsem mrtvej. Vypl tě šípem, kámo. Modrej tady. Lidi žlutý nějaký je tady poblíž nás. Něco tady dělá nekalýho, neplechu nějakou. Ale dobře tě vypl, kámo. Počkej, na nás utočí zelený, ubrání tě to? Jsem tady. Zrovna nakupuju. Já mám 7 toho zlata. Pojď tomu dozad. Osm. Uzavřel, ty vado, to jsou blázníci, tohle tady vymýšlí. Ty krása, teď to bude dobrý. Hej lidi, no mé, tohle to bude pavučinovej stream. Kámo, teď to je drsný, no. Petr, ty jsi umřel. Ne. Ani jednou ještě. Okej. Okay. Ze v pohodě buď. Já jsem měl strach, teď já se trošku vůbec jsem ani jednou jsem neumřel. Petr, hlídej naši postel, prosím. Počkej. Pedro nakupuje. Teď co nejde, teď nakupuju. Tak, dobrý. Tak jo, mám znovu luk, super. To jsem byl zavřený, dobře. Tak, teď už jsem hodně v pohodě. Teď můžem jít tak na... Tak jo, lucky block, pojď kámo. Pička na opičky. Dobře, no, to teda. Tak jo, a co teď? Jdem na ně, Jiřinko. Gamezy. Ale ti řeknu takhle, já na ně nemám čas, ani tam pošlu Matildu, ona se mě postará. Matildu už znal. Jako Matilda za tebe nevyřeší úplně všechno zase na druhou. Pamatuj si to, Jirko. Matilda za tebe nevyřeší všechny problémy. To bys si měl uvědomit už taky. Tyčku, super, mám další tyčku. Boom. No tak vidíš, tak to je skvělý. Tak jdem, hele, naši tam šli. Žlutí! Jdem na ně nebo já? Chodí k nám, bacha. Ne. Hej, ale tak já už se to kašlu, no já za chvíli dostanu rejček svině. Tak to ne, ale už fakt, já to nenávidím, už to nechci hrát, tyjo, nikdy. A proč, jako? Hej, ale Mente, taky chvíli mlč, prosím tě, Mente, prosím. Hej, promiň. Hej, Mente, mlč, chvíli. Jo. Utoči na nás. Jak, odkáď? Zelený, dobrý, už jsem ho zničil, ničel tady glowstone? Já jsem na středu. Já jsem to hodně slyšel, jak tady praskalo. Hej, u mě nemá smysl jako si kupovat nějaký lepší vybavení, když za pět vteřin skapu vždycky. Hej, ti žlutí k nám tady chodí, tady udali kámo, si k nám já jdu vypnout zelený, držte mi palce. Pedro, co Pedro, mám pro tebe útol, úkol. Útol? Nic si nekupuj, úkol. Útol, jo. Ne. Pedro, pojď, okay. Plán, kup si krumpáč. Nechci. Ne, kup si krumpáč a půjdeš zničit tu cestu těch žlutých a já ti budu kryt. Já mám ale jenom trapnej krumpáč. To je jedno, jaký můj. Tak jo, jdu. Ale je tady. No teď právě proto Pedro ho zabil, to víš, Pedro ho zabil. Jdeš tam nahoru? Jo, chápu, rozumím, co myslíš, tvůj plán, chápu. Jdu na to jsem jako dělanej, trenére. Dobře. To je v pohodě. Pedro, tak to znič už. Já už tady ničím, že jo? Good. Kryjte. Sejmi ho. Bum! Už je dole. To je vocas, on jenom mával.
tak, dobrý, jo. Dobře, Pedro, dobře, já tady budu creep. Tyve, to jsem udělal dobře, to je můj nejlepší počin v celý díle, týře se rozkopat pár blok. Pedro, tak ty, jo. Ach jo, ach jo. Next level. Ne, a co si pavučině, ty vole. Ty pavučiny tady nenávidím. Tady stojí gamer už. Ne, já tady to sedím na vajíčkách. Jo. Já to vidím. A jediný Neko tady běhá a sbírá goldy, ne? Tak a já tak jako budem něco dělat? Doť my děláme, Pedro, to se nezdá, ale děláme, co můžem. A co? Co můžem? Někdo po nás jde. Ty krásně, někdo po nás střílí, nějaký frér. Ne! Ať mě nechá. Jirko? Tak jo, už mám asi dost toho Ironu. Hej, ano, mé ty pavučiny, no mé útra. Hej, jsou tady, jo? Jsou tady, Jirko. Je tam jenom jeden, to dáš? No, nedám, ani náhodou. Tak já ti pomůžu. Když má krumpáč, neměl nic zbraně. No, dobrý, dobrý, pojď, málem mě zabil. Málem mě zabil. Jenom svetr. Málem mě zabil, ale. Se svetrem. Jsem tady chtěl zablokovat jeho a místo toho jsem zablokoval sebe. Bacha, Petr, jde znova, už jsem se střelil. Nice, dobře ty. Hajzlové. Hej, tam bere ty goldy. Nooo! Petru všechny zde. To je takový vřízkoty tady úplně. Ty krásu, tak nic už jako. Mente, pojď si povídat, já nám tady stoupnu, ať to hrajou sami. Kámo, ten týpek s tím svetrem mě nehorázně sere, jo. Promiň, že to musím říct takhle, ale... Nejšťastnější náladu, nedělám si Luk! Jenom, že budeš Luk, mám dva luky. Ten týpek jo, dej mi ho, dej ho mě. Nádej, máte. Dej ho mě. Si zít luk. Jo, já. On furt chodí a furt mě chodí jenom schazovat dolů. A kde seberu šípy? Gamere, luk. Šíp potřebuji. Kde? Kámo, máš šíp? Pedro ho možná sebral. Já nepotřebuji šíp, ale jeden. Jo, vzal jsem ho já. Tak mi ho dej. Tady je a šíp potřebuji, ale jeden. Jirko, nemáš dva šípy? Bacha, tam jsou žlutě ještě víš teďka. Ty krásu jsou hajzly, počkej, já je sejmu. Já jsem fakt dobrý, takže to v pohodě. On se to byl, jak dopadl. Počkej. Potřebuji šíp, Jiřino, jinak mi luk k ničemu. No, k tomu musíš gold seed pro gold. A ty nemáš jo, náhodou dva šípy. Ne. Tak kdybych měl dva, tak... Tak mi jeden dáš, veď. Je jeden už dávno dál? Tak co, jo, vy nemáte nikdo věci? No tak ne. To je špatný. No tak to je Pedro? No. Co tady k nám všude vedou cestičky, jo. No já vím, no. Tady třeba nějaký modří, nebo co tam je. Od toho středu, hej, tady od toho středu jdou nějaký cesty. Gamer, vidíš to? Nahoře. Já potřebuju luk, teda šíp. Já potřebuju šíp. Nutně. A co? Ta cesta tam od toho středu. A jo. Tam na to podívat nahoru, to je někdo bude takhle stavět cesty jako. Pozor, pavučiny. To pavučiny jsou v pohodě. Pavučiny nenávidím. Ty ho mi to vzal, zase gamer. No jasně, já tady jenom udělal cestu si. A kde? Blázen. Tady jsem nahoře. Jo, no jo. Blázni. Já jim dám. Zničíš to, zničíš to? No to asi nedám. Nebo to necháme na nás. Jako. Nejsem tak dobrý jako ty, Petr, že to asi nedám. Tak jo. Říkaj, já si vezmu lepší vybavení. To se vyplatí. To se vyplatí, jako si myslím. Vzít si lepší vybavení, podle mě. Ne. Tak. A teď jsem nesmrtelný, kámo. Teď doma neumřu už nikdy. Nikdy. A kde jste všichni? Já jsem na středu, ticho. Tady zase ten týpek s tím svetrem, ty. Já jsem na středu, ticho. Ticho, je to napíjavý. Ticho, já jsem na středu, ticho. Ticho, ticho, neříkejte nikomu. Ale to říkej nikomu na livestreamu. To je ten typ s tím světem. Ale už jsem ho sundal. Tak jo. Ne! Tak. Pojďte na ně. A jo, to je od Biliara. Tak bacha jo, teď na nás bude útok. Biliar má legendární meč, zabije nás všechny. Jak zabije? Ne! Když nezabije, já to tu nové kaču, ty vole! Pedro Rage. Tak, Biliar už nám ničí postel, jo? Tak, už nás zabil. Kuda, no? Tak, tak. Počkat, já jdu zpět. Prý, já nás zabije. Nezabije. No, já tak já jdu zpět, že jo? Jo, jo, tak běž zpět, už jsem, já jsem na lobby už čekám, jo? Jsem mrtvý, já tak. Já čekám na lobby. Ty vole, tak jo. Hoši. Ok, jaký je lobby? Hoši. Co je, gamer? Ale ne, tak dáme to, tak zase enderperla a vybereme nějaký. Takhle by to nešlo, hoši, jo. Takhle by to nešlo. Jseš tady? Ano, ano, jsem. Potřebuji tebe, bojovníku. Jo, přesně. Musíme se napojit všichni, jsi Mente, na serveru musíš, taky, musíš Mente. Ne, mě to vyhodilo, musíš tam znova to. Mente, pojď, já to sám nezvládnu, Je úplně pojď, já. Jdeš tam? Jo, jo. Tak jo, tak hvězda. Jo. A potom je postela pod tím Ender Perla, tak tam. Ano.
A teďka si vybereme nějakou arénu. Hmm. Tak co třeba hoší tu desítku, tyjo. Jo, tak jo. Okay. Jo, 10. A teď jaký? Tým, žlutej. Moment, jak? Počkej, postel. Postel a žlutej. Tyva, jaká postel? Jo, takhle. Jasný. Jste tam? Pozdě. No, nejsem. No, já tam nejsem. Tak zelenej. Teď. Jo. Ne. Jste tam? Ne, nejsem. Jo, seš tam. Tak? Jo. Okej. Okay. A dáme mapu, já bych dal... Že jsi to dělal na svalmente, abys měl zelenej. No ano, přesně tak. Já bych dal... Dej nějakou, prosím tě, kde, já nevím, co se, tu nejlehčí. Pedro, a co jinak, jak se máš? Nějakou rychlou. Jde to dřeto, no, teď nějak... Wow, 3500 lidí. Oni se mi smáli, tyko mě se ragequitnul. Hoďte to ty tam. Ty ragequitnul. Ne, to bych si nedovolil. Hej, já jsem tohle to byla nejhorší hra, snad. A že už jsem jich zahrál, tak 5 celkem. 3500 lidí, ty krása, a kolik jsi říkal lajků? 3500 taky. 3600. Díky moc, že jste tu, doufám, že se bavíte nad mojím utrpením. Cizí utrpení je vždycky jako dobrý, takže... Tak hoši, plán, tady hrajeme Pokémony. Ty ve vole, tady... A jsme tým Bulbasaur. Ajde. Mente, jsi docela pěkná ženská. Docela sledoval ty Pokémony, hádám, že vy asi taky, že jo? Jo. Já ne, já už jsem byl na to starý. A vy jste nezbírali kartičky? Jasně, no jasně. Kámo, největší díly, tyjo, ve škole. Kámo, já jsem sbíral kartičky a před 3 rokama jsem je prodal kolegyni v práci pro syna, asi za 4500. Já je doma mám ještě, nechce mám taky? Celou sběratelskou edici. Mám jich docela dost, jako. Mladit, jo. Ty Petr, proč tady stojíš? Vůbec to neber ten Aidor, Petr. Ty ho nepotřebuješ. Nech mi ho, Jirko. Ty jsi tady stál dlouho, nech mi to. A ty ho nepotřebuješ. Ale potřebuju, nutně. Podívej se na tebe. Já si potřebuji koupit nový hadry. Podívej se, jak vypadáš, Steve. No to, proč mám u sebe cihly? Ty za ty pak kup... No ty jsi to nehrál. S tím někoho majzní po hlavě až ty naštve. Ne, dobrý, tak to nikdy nehrál. Takhle, jako docela je smutný, že i tak bude ment lepší než já, že jo. Moment. Mente, u Villagera se nakupuje a cílem je zničit ostatní postele a jakmile zničíš Mente, postel běž pryč. A někdo běž umře pryč. Z toho týmu, tak už ho to jakoby z té hry vyhodí a konec. Gamer smrdí. Hej, oni už jsou některý, jsou to jo, na středu jo. Jo, a my ještě tady kecáme, no. Hele, jakože jaký je cíl té hry? Prostě porazit ty ostatní týmy, zničit jim tu postel a pozabijet. Ej, už má někdo luk, po mě střílí modrý. Modrý po mě to střílili, srandu, už po mě střílili. No moment, pici, a za co si něco koupím? Za ty cihly. A co si mám koupit? No, to nejlepší, co můžeš vždycky. Tak já si koupím luk. Tak máš goldy? Kde mám vzít goldy? Jsou na středu. Ty nemáš goldy ještě, Mente. A hej, oni už po nás hledou, ten modrý. Hej, on má luk? Moment. Oši, jsme tady v pokébalu. No tak ale, já jdu do něj. Je dobrý, že jsme si jako jediný tým neudělali cestu k nám. To si myslím, ale, že dobrá taktika. Moment, proč tam nemá tu cestu? Staneme tady a budeme hrát na blízko. Protože tam nikdo nepostavil. No a... prdíme na ně, postavíme si tady baráček a jsme v pohodě. A nějaký moment, ale pojďte to farmy celý tak zastavět tady prostě čím. Ale on k nám jde? Tam k nám jde nějaký týpek? On nám jde asi zničit postel, nebo si jde vyspat v ní. Počkej, kde máme postel? Tady, pojď a už no nastavuji. Tak to teda jako... Tohle nevyhrávají vůbec, obyle. Vůbec. Tohle ani kdyby všichni nám dávali goldy, ne to hele, ono se střelí ten modrý, hele. Jo, se střelil. A spadnul. Hele, nechcete nějaký věci ode mě nebo tak? Já to nechápu. To je v pohodě, ne, Mente, já taky ne. Bronzu. To je v pohodě, já taky ne. Já si můžu koupit TNT! Oh. A nebo Matildu, která chodí a je to ne, kup si Matildu. Jsem Matilda. Máš 64 bronzu? Ne. No, tak až nazbíráš, tak řekni. Po mně míří okay ten modrý parchant. Hele, nechcete tam postavit cestičku? Já, že bych ne někomu zničil tu postel. Jo. Já jim tam... takhle, o tom to ale je. Bacha, modrý. Dívej. A jdi do něj. Kdo tam jde? Pedro. Ne, Pedro, nechoď tam. Ne, dobrý. Měl zhorašnout, Pedro, měl zhorašnout. On jde na nás, jdou na nás. Rašbí, ale to je jako Counter Strike, protože to musíš rašnout. Hoši, jdou na nás, modrý jdou na nás. Hej, já tam běžím, já na něj letím. V klidu, hoši, jo? V klidu. Ty na něj vlítneš, jo? Tak pojď. Nemáte luk nebo něco? Ne, luk nemáme. Jak to, že nemáte luk? Tak hraši, hej, bo nám dáš k posteli. No, teď jo.
On pro nás teď bude střílet. Ne, on nemá luk. Má luk? Nemá. Má? Nemá. Já jsem ho viděl v inventáři. Co jsi mu viděl? No luk. No víš, a už někdo tam posílá ty intička. Moment, ale počkej, Ritas. Co budeme dělat? já nevím. Hej, Pedro, hoď mi bloky, já tam na něj jdu. Tak na, pojď sem. Moment, já si jich musím koupit hodně. Co děláš, Jirko? Neboj, vydrž. To se dělá takhle s krumpáčem. Vydu, v klidu. Bacha, hey, bacha, už je tady, už je dole. Počkej, já ho to zabít. Mám ho, nice. V pohodě. Nice. Jo? Vydu, hoši, mám to podpůjdu. Nemáš ani zbraň? Počkej, tak hajzle, počkej. Mente, co tam jdeš dělat? Jo, zabít. Ok, tak hlavně to nestří ten s tím lukem. Tak jdem na něj, pojď. Já sejmu, to bude dobrý. Vy jste dvojka. To bude dobrý, Mente, pojď. Jdem na něj, pojď. To bude v pohodě, Mente. Hej, proč všichni staví cesty jenom k nám? No, protože prostě hrajeme čtyři youtubeři, no. Můžeme zkusit typovat. Jo, dobře. Jo, dobře. A tak ten spadl jako pík, ty jo, panečku. Ještě čtyři hoši. A všichni jdou k nám, vzájemně posadí, to je úplně v klidu. Hele, všichni jdou k nám. Ne, to dáme, a oni se mlátí navzájem. To jo, jsou... dobrý, bacha, máte toho červenýho. Je to v pohodě, hoši, jo? Počkej, dobrý, mějte, bacha. Oh, je dole, dole druhej a dva tam jsou. Jo, v pohodě, to je v pohodě, počkej, v pohodě. Já mám hrozně málo životu, hoši, já bych tam pohodl. Ne, oni mě zabili. No, to je dobrý, jsou tady zelené ještě. Ne, v pohodě, to nás nedaj teďka. Zelený teď jsme my. Teď to mám pod kontrolou. Já jsem potřebuji healnout. Dobrý, ničím tam postel, dobrý, v pohodě, ničím tam postel. Já jsem down skoro. Dobrý, tak, postel máme zničenou, super. Já jsem mrtvý, ne! Umřeme, tak je konec. Já jsem umřel. Tohle je ideální minihra na streamy. Wow. Jo, už to nebudeme hrát. Vyhráli jsme. Je tady skoro 40 lidí, pěkný. Počkat, my jsme vyhráli, hustý. No vyhráli jsme, no. Byli jsme nejlepší. Hezky, ty vole. Umřeli jsme jako první, no. Hlavně jakoby záleží na tom, můžeš to brát negativně, ale taky to můžeš brát jako pozitivně, že jo. To tu věc, záleží co, na tom co přístupu, se stalo, že jo. Záleží na tom... no, jako hlavní je hlavní ten přístup, že ano. No tak to tom žádná. Od toho se potom odvíjí, zda si právě jako prohrál, anebo vyhrál, že jo. Dáme ještě jednu. Já vydám ještě jednu. Jo, ty to dáme určitě. Hej, ale to je fakt špatný, jako, já jsem fakt viděl, jak všichni, červený, žlutý. Ale ne, v pohodě, Petr, my jsme vyhráli, že já nevím, co řeší. Počkej, jako myslíš, že šliští na nás, jo? No, ne. Hele, tyjo, hoši, já zase budu muset asi ale opustit. Běž, to nevadí, ale předvěd si dobrý výkon, to se cení. Hele, je dobrý, ale že jsem vám zajistil tu výhru. To právě. To bylo hodně rychlý kolo, jo, stihli jsme zneškodit strašně rychle, takže já to hodnotím jako pozitivně. Já taky. Mente, tak všechno nejlepší k narozeninám přeju a děkuju moc. Jsou teď moje právě 15. narozeniny. Ty jo. 15, jo, to vypadá. Jsi velký kluk. Vypadáš na 17, ale dobrý. Ej, děkuju. To jsem rád. Já spíš myslel, že tě je víc ještě o něco. Ale ty to rád slyším. Já občas jako se taky cítím starší, ale jenom občas, takže. No, tak jo, hoši, díky za hru, bylo to dobrý s váma a mějte se. Měj se, díky moc, že jsi přišel, čau. Čau. Hoši, teď to dáme, no, tak konečně máme šanci tak na výhru. Konečně, jo. Teď, takhle, mám ještě odejít já, nebo? Aby jako byla fakt reálná šance. Odešel ment a přibylo 200 lidí, tak, můžeme začít. Tak jdem, na jaký server? Na jaký... 3892 lidí. Ten nevidím, vítejte. Tak jo, co si zahrajeme teď? Já bych dal ještě jednu. Jo, dáme tak jedenáctku. A jo, třeba. Dom. A jdem k modrým. A tým modrý, ok, jo. Modrý. Jsem tam. Já taky. Jirko, taky všichni? Jo. A víš, a Anhelish nezhrál někdy už, Pedro? Ne. Nehrál nikdy. No. A to, dáme... to je třeba za mě, to je daleko lepší, než ty Bed Wars. Tak to dáme příště třeba. Mě fakt lidi psali hrozně moc o Bed Wars a my už jsme asi dvakrát za sebou zkoušeli dát, ale nikdy jsme to nedokázali, protože furt tam bylo plno nebo něco, takže jsem rád, že to dneska klaplo. Jo. Pojďte nahoru, už je za mnou. Vítám tady všechny lidi, záznam určitě bude, díky moc, že jste tu, doufám, že se bavíte a já dneska za stolik nemluvím, protože mi tak jako se nemluví dobře, no úplně. Nějak mi přeskočilo v hrdle, než jsme šli streamovat a od té doby to zní přeskočeně pořád. A čím víc mluvím, tím je to horší.
Hele, 10 sekund, rozcvičte se a připravte se. Byl se Pokémon mapa, to je nejlepší. A Annihilation dáme příště lidi, tak jdem, počkej. Tady. Pokémon je podle mě nejlepší mapa tady na tohle, no. Tyhle, hele, tak... Vanilla s náma hraje 22, tak to máme vyhraný. No tak to je v pohodě, jestli je 22. To můžeš, Jirko. Co koukáš, gamere? Co tam děláte? Sbírám železo. Tady schovadí, Pedro. Hele, já se na mé obětuju. Ano, mé, udělám cestu, jo. Udělám cestu rychle. A když tak chcípnu prostě. Jo. To je, jo, aby měl nějakou cestu. Bez maviť. Cestu, jo, dobře. Hej, oni si mě lidi, oni si mě hroznou srandu. Tak ono ne, vždycky ta cesta jako výhra, víš, ale tak. No tak ale, tak počkej, tak nemám jí dělat? No tak teďka k nám naběhnou, že jo? Co udělají, až k nám naběhnou? Zničám to rukou. No ne, tak jako minimálně, já mám, bacha, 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 bacha. Jirko, já tam jdu, ty útoč. Ale dívej, oni nic nemají, oni mají teprve jenom meče, to je v pohodě. To je v pohodě, mají zatím jenom meče. To je v klidu. Sami měli sami všichni. Ach jo. A nejsou tam třeba stejný tým spolu, jen tak vedle sebe. Hele, hele, bacha jo, už jdou. Jsem mrtvej, už jdou. Kam jdou? Už jdou, jsou tady. Jsou tady, Jirko. Jo, pojď, tak jo. Dobře jsem tu, a modrý. A je, můžel jsem. Tak snad, ale já nezničím tu postel. No já se snažím. Tak jo, tak jsem na modrý. Já jsem na ně mlátil, že jo. Ne, dobře. Ale taky dobrá taktika, taky dobrá. Dobře, taktika, taky dobrá, taky dobrá, no. Musím se po... už je tady další. Jo, jo, dávno. Jde s krumpáčem to zničit, ale on už to dávno to... Hej, tak ale já nevím, jak to máme hrát teda, takže my se jako jenom zastavíme postel a budeme čekat, až přijdou, to stejně chcípnem. To ani jedna ono taktika není dobrá. Ale tam je možnost, že ti z Lucky bloku vypadne, který stojí Iron, že ti vypadnou prostě náhodně věci. Vypadne ti Legendary Sword, který má prostě diamondový a má mega útok a takovýhle vlastně věci. No počkej, počkej, a to jako by si nebo luk, koupíš ten... To jako se koupí za Iron, aha, takže aha, pro nás je to stojí se opevnit co pět. Pět, ale pro nás ty nevíš, se, se to vypadne, co nejdíl se opevnit prostě v to základně, protože prostě na nás budou furt všichni útočit. Ok, prostě tak jo, tak zkusíme teď fakt jako a jim na začátku, aby nás zabili, stačí pět Ironů a zabijou nás vlastně, protože prostě budou mít pět Ironů a doběhnou k nám a prostě se neopevníme my a utratíme to za něco jiného. Tak, tak dobře, prostě tak to zkusíme takhle, tak se opevnit, pak jednomu nasypeme železo, ať si co nejrychlejš koupí tuhle tu blbinu a snad to klapne, jo? Tak to zkusíme, takhle. OK. Okay. Tak Jimři, řekni číslo. Bed Wars? Tak 6. OK. Team? To je jedno, vyber ty. Já bych šel červený. OK. Určitě tam ještě nejsem. Hele, kolik Bed Wars? 6? 6 a červený. Jo, to už máte plný červený. Tak modrý, žlutej. Žlutej. Tak jo, jsem tam. Hele, tam, kolik jo. Že to stojí ten blok? Jo. Kolik železa? 5. 5, jo. Pět. To... Ale ten na se nevyplatí kupovat ne, za začátku. Na začátku ne. Na začátku si všichni meč. Musíme mít tak, aby se měli armor a meč. A meč. A pak víceméně dva irony, že jo, si koupíš meč a chestplate a potom za bronz si koupíš brnění, bloky jako a jídlo. To. No. Ale jakoby tam jde spíš o to, aby jeden člověk koupil ty bloky, že jo, protože jinak to potom trvá no, jasný, dlouho. Jasný. Takže prostě ten, co bude stát na bronzu, tak koupí bloky a zadělá tu postel. Ok. House nebo postaví ne... cestu a začne a obsadí to, že jo, to může udělat druhý, že... Obsadí potom střed a... Ty jo. Kam se dostanu, když skáčeš nahoru? Nikam, veď? To je k ničemu tady. Na červenou plošinku. A to je všechno. Červená plošinka jako top, jo, tady. Ty jo, tak já tady vůbec nevím, kam mám běžet. Nahoře je postel. Nahoře je fontánka. A kde bereme ty věci, ty suroviny? To je fontánky nahoře. A železo tady nemáme nikde? To je dole na ostrůvku, hnedka naproti. To je tady takhle kousek. Je právě trošku nevýhoda teda mapy. A postel máme někde tady, jo? Tady nahoře. Máš hnedka vedle té fontány. Okej. Lidi, tak teď se budeme snažit, jo? Teď se budeme fakt snažit. Teď tryhard. Teď to je tryhard prostě. Tak kde je nákup? Postavil jsem cestu na... Pedro, přečti si, co ti píšu. Dobře, děkujeme.
Cože? Jo. No tohle napsal ten člověk. A tu postel no mé vůbec stavím úplně jedno jak, prostě jenom aby neby na ní nebylo vidět, jo? No hlavně co nejvíc, protože oni se přesto musí prokopat, aby jasně, tu postel zničili. Lidně je víc, no ještě. Ono je pak nejlepší obestavit těma ironovýma blokama třeba. Jako něčím, co se kope dlouho. A ty stojí zase víc, jo. Starosta je docela dobrá, když se když naběhnou, tak jako jsi schopný je zabít ty lidi. Jenom potřebuješ ten iron. Tak já si jdu pro ten iron teďko, ten je někde dole? No, naproti. Jo, už vím, už vím. Už je tu, jo, my jsme žlutý teďko. OK. Lidi, teď tryhardíme, jo? Teď tryhardíme, teď to nebude není jako sranda. Teď si jdu pro dvě železa, jenom tak pro zichr. Já tam už jsem nastřel, mají ten gold, to je fakt, to je šílený. Ty, to je pěkně blbý, že to je takhle daleko. Tak každá mapa je jiná, aby měla jako svůj styl hry. No, jasný, no. By to nebylo jako jedno a to stejný, že jo, furt do kolečka. Mně ti stačí se zakempit. Ale už jdou k nám, jo, Gamere. Kolik potřebuji iron na to, na zbraň? Nemám ještě ani meč. Dva. Na chestplate jeden. Jeden, dva. Chceš? No potřebuji jeden. Ty máš. Dík. U nás? Nevím. Ty krásy stojí hodně. No, co teďka myslíš? Ne, ty nějaký, koukal jsem na ty bloky nějaký další, víš. Ty bloky jiný. Jo, ty dražší. Hmm. Ty to už jsem to vyčerpal, jo, všechno. Hele, už kupuje někdo ten blok štěstí, nebo něco takovýho, šťastný blok, nebo jak se to jmenuje? Už to někdo koupil? Mám tady meč, jestli chcete někdo. Smutný, doufám, že bude záznam. Záznam určitě bude, jinak jsem rád, že tady je pořád přes 3500 lidí, respektive 3800. Díky moc, že jste tady. Doufám, že se bavíte. Vím, že tolik nemluvím, ale nějak mi bolí trošku v krku a nemluví se mi úplně dobře. Takže spíš nechám hodně mluvit kluky. A doufám, že to nějak zvládnete a příští týden už to snad bude v pohodě. Hele, mám 5 goldů, jo? Tak to jdu koupit. Teda ironu. Střílí do tebe někdo, Jirko? Jo, tady střílí, oni prostřelují ten. A jo, počkej, tady. Tyva. Ne. To je který? Special? Kde to najdu, ten blok? Ano, special. Ano, ano, ten special. Poslední. Počkej. No. Už jsou tady u nás, jo? A co tam, co tam? Lucky bloky, už to vidím. A co s ním? Už jsou tady u nás, na tom ironu. A co s ním, a co s ním? Položíš a zniž ho. Krumpáč. dřevěný krumpáč. Jo, tak lepší než tyčka, no. Jo, už jsou u nás, už, jo. Už jsou tu, no. Tak? Já mu tady dělám střílnu. Matildo, pojď do nich. Pozor, Pedro. Hele, je dole. Prčí se mrtvej skoro. Já pro nějaký bloky. Dobře, Matildo. Zelený je tady, je tady. Udělala jim něco. Down. Ne. Ale mají strašně ubráno. Jsou dole, jsou pryč. Já jsem jim hodně ubral, tyjo, dobře ty, tak jo, tak. Ale já bych tady udělal střížku k nám. Tady na nás takhle nemůžou střílet, co vy na to? Já bych to tady podejít, dej mi, Jirko, hoď mi nějaký blok, nebo to je asi zbytečný. Jo, udělej tu střížku, udělej střížku. Dáte, já mám dost bloků. Tak mi dej nějaký, prosím. Měl bys tam mít. Ty kráso, kde jsi to vzal? No, koupil jsem to. Tady vok. Ať si můžeme chodit pro ten iron, protože my jsme teďka nás odřízli a my jsme bez toho byli úplně. Už jdou.
Hej, počkej, já nemůžu dolů, můžu dolů tady, počkej, se prokopu. Tak. Dobrý. A můžeme nějak ze zhora na něj jít, jakoby? Ne, ze spodu je, můžeme tady podkopat. Jo. Tak. Já jdu vůbec stavovat postel, hele, to nikdy není na škodu. No, ale dobrý je nějakýma zase jinýma blokama asi. No, já jsem tam hodil nějaký ty, ale já nemám žádný. Pachar u nás. Červený, jo? Dobrý, mrtvej. Dobrý, dobrý, dám, okej. Okay. Tady nemůžu stavět na tom sakra. A to je dobrá taktika tady. Mám next level taktik. Dobrý, no. Ty krásy, jak všichni mlčíme, ne? Jakoby, jak vůbec se snažíme. Já jsem o to taky dneska hrozně si to... On nech to pachá, zelenej, jo? Zelenej, jde k nám. Už já jsem tady... Ticho, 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 ticho. Je tu. Upujem, čau. Dobře. Nedám. Víte, co je dobrý? Tak no. Jsem myslel takovou věc. Shift, oni tě pak nevidí. Fakt? No jasně, nevíš, neví, kde seš. A ty počkáš, tě uvidíš. Oni skočí sem a ty jdeš dozad. A oni jak proběhají tunelem, tak už nemají šanci to otočit. Modrej, bacha, jo, modrej jde. Zelenej, s modrým seperou. Ty jo, proč všichni útočí na nás, nebo jako chápu to, ale... Já ne. Nemáš jeden iron, no. Jo, mám jeden. Ne, dobrý. Mám. Jdu koupit, hele, dávajte ty, koupit bloky. Jo, přesně, zkoušíte ty bloky, já tady furt obestavuju, když nemám co dělat. Já jdu taky pro iron teďka. Mám dva lucky bloky, jak jsem zvědavej. Jo, by to luk, brnění, okej. Okay. A bloky, ok, tak to není názory. Ale už jdou. Brní to nejhorší. Je tu nad náma, jeden. A shiftuješ tam? Ne, neshiftu, jdu pryč. Mám dvě železa, nechce no, někdo, už nemá někdo? Gamer, musel nech... No, tady je už někde. Já vám řeknu, kde je možná. Ne! Jsi umřel? Hele, je nahoře, no. staví to nahoře, ze zhora, jakoby. Čeká tam s lukem a čumí na vás dolů. Nevidím to moc dobře, no. To je prostě, tohle se dá vydržet chvíli, no, ne. Čumí tam, bacha, kope dolů. Je jakoby vlevo z našeho pohledu, vlevo, při levý straně z našeho pohledu. Poslal tam ovci, bacha, ovci poslal. Dobře. Spadla. Ovce spadla. Už jsou tam dva. A jde tam i zelenej, hele, tak možná se porvou. Čumí tam nahoře a čekaj. To já jsem mé hlásič hrozný. Už se to je dobrý. Už se poprali. Ale jdu dolů. Tady, dozad budu. Tady kámo nic neuděláš, ale víš, ale chlapče. Tady postýlku nenajdeš, víš? Je down. Je potřeba zabít mě jako jo, nebo co jste ještě? Asi jo, já nevím. Už hledat. Si musím koupit nějaké papů. Já potřebuji ještě jeden iron, sakra. Já ti dám ti, Jirko. Jo, tak. Tady. Dík. Tak. On je tady někdo, nebo co? No je dobrý. Bacha, jsou tam. Dobrý, už je zničil tady týpek. Já si jdu taky protnout. Shiftem jo, když tam přijde, jak mě ne... Jo, je tam. Je tam nějaký zelený. Nevím, co děláš? Já jsem to chtěl podkopnout pod nohama. Pedro, dívej, tady, Pedro, pojď sem. Tady je takový růžek, tady si můžeš jako stoupnout. A oni to věnují tím, protože jdeš dozad. No jasný, no. Oni jdou dopřed. Bacha, už jde někdo? Já nevím, asi jo. Ještě jeden, potřebuji ještě jedno železo a jdu pro... Na, mám, mám. Nabího, gamer. To máš, gamer. Co? Je, čau. Tady takhle tma, jo. Co to tady? Hele, a nemůžou oni přijít vodinuť, jako musí, nemůžou třeba prokopat tu naši, jakoby, stavbu, jako takovou? Stavbu nemůžou prokopat, podle mě, gamer. To je.
Mám glowstone, k čemu je? K prdu, co? Můžeš s ním obestavit postel? Glowstone obestav s tím, no, postel. Ale spíš ze spoda, tam nahoře asi ne, že jo? Že ono to jako je celkem... Tady jak je ten koberec, tak ho zničíme. Tak tady jo, jdu. Jo, tam to dej, jo. Ale krás, zelení už jsou mrtví. Tak máme docela velký potenciál na výhru. Momentálně. Mentálně, jo. Momentálně dobrý, jsem říkal. Hele, zelení jsou mrtví, to je dobrý, ty tady nás furt nás opluzovali. Teď by to možná chtěl jít na střed. To můžem zkusit. Já tam můžu zkusit. Já tam pošlu nejdřív Matildu. Pozor, nech jí, ať jde první. Tak. super, no. Tak já tam jdu, ne? Nebo, jak tam spálí, já to nevidím. Jo, na něj střílí do nás, aha. Umřu? Pozor, nechoďte, nechoďte tam vůbec. Ani to neskoušejte, to je, hoši, ani to neskoušejte tohle, to je zbytečná elektrika. Tam prostě stojí s lukem, potřebujeme ten luk. A když mám shift, tak mě nevidí, jo, když mám shift. Ne, když máš shift, tak tě nevidí, dobrý kámo, tak to jsem nevěděl. Je nad náma, ne? Nikde. 4000 lidí je tady skoro, díky moc, že jste tu. Aktuálně tryhardíme, protože furt na nás všichni útočí, tak jsme teď zvolili taktiku, že budeme vyčkávat a že budeme barikádovat a podobně. Jirko, nemáš jeden ten? Jedno železo, nebo kdo to je tady? Já mám, ale nejsem tam tohle. Jo, už mám 5, jdu. Krumpáč dřeviny, já se to můžu jít! To znám. Jdu znova, jdu taky pro Lucky Block, počkej. Tak hodně štěstí. Tak, musíme, už to už není možný. Tak pojď. Tak ne. Lepší krumpáč, no. Tak chcete ho někdo? Máš krumpáč, no, tak gameři? Jako když jinak nedáš, tak ne. Jako zlobit se na tebe nebudu, viď, tak ale... Jo. Hele, já mám, ty krása, já mám 2 stacky a půl. Co je dobrý koupit teďkon? No, jako potřebujeme ten luk, my se bez toho luku nepohneme prostě. Oni už mají ten explosiv. Slyšíš to, Pedro? Slyším, no. Co s tím budeme dělat? Musíme to sehnat taky. Hele, mám nápad. Už žijou jenom červení a zelení, jo. Jako je tady taktika, že někdo udělá prostě nějakou jako fakt haluzovou, prostě takhle, vy se držte téhle taktiky pořád. Jeden šíp mám, ok, tak vám ho dám tady do čestky, kdo pak bude mít tu, tak se ho vezme. A já mám hodně bloků, zkusím se dostat na střed. Počkej, já jsem to nevnímal, já jsem vůbec stavoval glowstone, má tady naší postýlku. Tak povídej. No, už to nebudu říkat znova, protože už tak jsem to dost řekl. Už jsem se to zabotal. Vlastně takhle, taktika je furt stejná, musíme zůstat na tom místě a musíme to bránit. Okay. Jo? Modlete se, ať to dopadne všechno dobře. To je jediné, co můžete udělat. Modlit se za mě. A ty tam někam jdeš, jo? Zkusit aspoň ukrát jedno železo. Teda zlato. To takhle neříkej! To nás neposlouchají zase, ne? Myslíš, že jo? Uvidíme. Myslíš, že nás až takhle jako poslouchají, jo? A může mi spadnout i luk z toho Lucky Bloku? No jasně, právě že může. Tak pojď, Pedro. Lucky Block. Brnění. A trapný. A ještě k tomu trapný. Kolik potřebujete goldu? Už jenom červený žijou. Gamere, kolik potřebujete goldu, mi řekni. Na ten explosiv? Na to kolik? Počkat, útočí na nás. Pedro, potřebuji, abyste šli domů. Já jdu. Dobře, jo. Dobře. A kde se tady vzal? 14, včetně šípu. Šíp máme jeden. 14 goldů? Tak 13. Kámo, zachránil jsem tu hru teď, kdybych to tady teďka nezabil, ale jde, tak jsme zase prohráli. Nějaký červený je tady. Jako... Teď on nemohl zničit postel, ne, hned, nebo jak? Nebo mi to odpálil nějak? No tak během chvilky se prokope, že jo? To máme dobře udělaný, se neprokope jen tak. No, asi jen myslíš. Počkej, bacha, ten tady s tím lukem, já teďka nemůžu...
On má luk ten náš? Ten náš týpek má luk? Jo? Jo. Já jsem to tady ještě trošičku obestavil. Hej, hoši, taktika. Máš ten luk? Hoši, taktika. On má luk, on má luk. Vracím se zpátky, jo? Vracím se zpátky. Bacha, jsou tady dva červený, jsou tady dva červený. Tak bráním, jo, ale... Já mám dva, já mám 10 želez, já jdu koupit dva lucky bloky, ještě. Podle mě vyhrajem teďkon. No to musíme, tyjo, to by bylo pěkný. Ne, já jsem se zabil! Jirko... On mě zhodil dolů, on mě zhodil Jirko. Dolů, kámo. Ježišmarja, co dělám, tam brnko. Není cesta. Já tě dám brnko, Jirko. Proč tam není okay. Cesta na ten střed? No není, to jsme tam nedělali. Je. Tady máš věci, nějaký. No tak... Bacha, jde někdo? Ne, nejde, dobrý, to je gamer. Teď nás dobijou, bacha. Bacha, jo, oni tam mají strange potion. Nejsou tady někde nad námo? už jsou tady, bacha. Kde jsou? Někoho jsem slyšel střílet. Ale mám ještě jeden ten, ještě mám 5 želez teďkon. Ten lucky block je úplně k ničemu, kámo. No tak je to naše jediná možnost. No ale jako jo, ale že relativně jsem čekal, že to bude dropovat víc. Tyčku mám. Wow. Tak ono někdy ti může to padnout dvakrát něco dobrýho, že? Tyčka s knockbackem, ale. Ta má normálně knockback, nebo nemá? Jo, má. Právě, že má. Mám nápad. Jsme proti žlutým, teda červeným, a ty jsou přesně naproti nám. Jsou tady někde u nás, nebo ne? Mám stavět? Myslím si, že ne. Nevidím. Mám stavět? Já stavím, jo? Poši, buďte na základně. Někdo pozor, střílí po tobě. Já už to vidím. Hlavně v klidu, jo. Nic neuspěchat. Už jde. A je on má luk tady ten týpek náš. Už jsem mu toho ironu zalezlej. Ale už je cesta na střed, jo lidi. Dobře. Kolik je potřeba na meč a na brnění goldu, gamere? No, tak na meč potřebuješ 5, myslím, a na brnění není za goldy. OK. A samozřejmě je lepší. Pozor, červený! Ty hajzlej ten a je po něm. No jo. A kde je tady zlato? V tom před gamera nikdo nepojde, kamaráde. No tam není, Pedro. Je samý železo. No. Já to nevím, jestli to můžu to ukazovat. No kde je zlato, jenom mi řekni. Tak pojď se mnou. Ty teď mě viděli, teď určitě. Tam máš tu věž, tak ono je to v těch podlažích. Jdeš po obvodu jakoby spirálově. Umřu, určitě umřu teďkon. Tak neumírej ale. No, už jsem mrtvej podle mě. Tak ne! Se vrát. No jsem mrtvej no. Tak si vem tady něco z Česky, tady jsou nějaký věci no. Já mám luk, jo. To je nahoře. A kde tam je to zlato? Já jsem tam už na byl. Na středu, po schodech nahoru musíš tam. Po schodech nahoru. Jak říkal jsem ti jakoby po obvodu. Aha. Jsou tam v té věži dva, viď? Nebo jeden? Jsou tam dva, ale jsou... Ale máte i luk, dávám vám luk se šípem, jo? Do toho, do čestky. Hele, Ivok found legendary sword. Ne, fakt, on ho našel. No. Lol, tak on ho má... Jo, jednoho z nich jsem vypl, hoší, a vracím se domů. Jeden z nich teďka nemá věci. Já bych na ně zautočil. Ještě bych vydržel, Pedro. Já bych šel. Ne, nesmíme to uspěchat, nesmíme to... Ne, nesmíme promrhat šanci taky. Hlavně já jsem u toho, že jo, teďka jsem jednoho z nich, že jo, sejmul, takže jeden z nich nemá věci. Možná ten Ivok by jako ale Pedro. Možná by ten Ivok mohl někomu dát ten luk, ať když chcípne, ať nechcípne s oběma dobrýma věcma, že jo. Má jediný luk. A co on má, on má luk? Luk a ten legendární meč. A když luk je v bedně, já jsem dal luk do bedny. Aha. Vem si z bedny luk a odstřeluje. Bacha, jde někdo, asi jde. Jde, bacha. Jenom je blbý, červený běží, červený s Matildama.
No pozor, pryč s tou Matildou, pryč ode mě, Pedro. Za chvilku je po tobě asi, ne? Co tam děláte ty výbuchy? Pohodě, přežil. Ještě jsem skoro jednoho zabil, dobrý. Jsi mrtvej, ty. No ale dobrý. Nahoře je chestplate, můj starý, takže jo, si to můžeš vzít, stejně tak jako luk. Ty krása, luk. A... Vy mě dáte luk, mě do ruky dáte luk. No tak dobře. Když si tak věříte, tak dobře. Tak ještě potřebuji nějaký tady. Aspoň... Gavre, co máš za meč? Dvojkovej. Takže když ti dám ironovej, trojkovej, tak je to v pohodě. No jo, je to v pohodě. Samozřejmě to bude pro mě lepší, že budu ještě víc drsnej, že jo? Ale tak dvakrát jsem to tady zachránil. Kolik už, to stojí? Kolik stojí ten meč? Gíme, 7? 5, 5. 5? Tak jdu... Ale tak zase nebudu dělat machra, no. Tak... Jdu za tebou, Gíme. Ale jdem do prostředka, on tam je ten náš. Jdem na prostředek. Tak jo, šít, jo. Počkej, on chce dát ten. Počkej, já mu dám ten meč. Je tady. Ale drží moje trenky, ty jo. Pojďte na střed. Oni tam drží, my je tam držíme. Pojďte na střed. Počkej, Gimrena, ber več. Házej rychle. Utíkej tam, já si běžím za tebou. Počkej, já musím dát do česky ten můj dvojkový, oni nechci přijít, když umřu, že jo. Tak. Jdu. Ne, já ho vyhodil kde? Tady, dobrý. Už tam jdu. Já nemám krumpáč, máš krumpáč, Jirko? Mám. Jdeme na ně, jo. Ale oni nemůžou. Jdeme. Poši, musíme jít. Nemůžou jít na střed. Jdeme na ně. Jsem na středu. Pedro, kde seš? Já tady do nich střílím. Hej, Ivok umřel. To je debžo. Bacha, se zadu, Gimři, tady. Pryč. Je tam, bacha. Bum, Jirko, pojď. Jo, dobře, zpět, ať tě... Jo, dobře. Červík, pojďte teďka... Já jsem mrtvej. My tam nemůžeme, on má ten explosiv, že jo, musíme ho nejdřív sestřelit. Okay. A když teďka máme obsazený střed, tak jsme na tom dobře, že jo. Já nemám šíp. Tak jo, já mám zatím 5 zlata. Hej, potřeboval šíp jeden. Není tam v česce? Ne, není, tam jenom luk jeden. Ale šíp tam není. A braňte, ale jo. Já už tam jdu. Ale nemám nic v podstatě. Bacha, oběh vás jeden červený. No jsem down, ty kráso, jde k nám. Počkat, a on na nás útočí? Jo, oběhli nás, jde k nám, pojďte sem. Tak musíme rychle, ale. Mám Jirko, jenom, běžíš? Mám jenom, no tam. Takhle, oběhli nás a mám jenom tyčku v ruce, jo. Kdy to není u nás. No ale oběhla mě, tak možná se vrátila. Tak dobrý, tak tu není, dobrý. Je nahoře, v tom goldu, Gimre. Mhm. 4200 lidí je tady. Tak to si děláte srandu, ale jak to lidi zajímá, ty krásy, tohle ta bitka. Pojď. Gimre, bacha, jo? Možná jsou nahoře. Já si vždycky koupím... Víte, kde jsou? Jsou ne. Na té věži? Nejsou na té věži, tady nejsou určitě. Ale koupím vám někomu dalšímu ten meč. Ale já bych potřeboval spíš luk. Já mám 8 jaký? Zlata, no, potřebuji na ten luk. Kolik stojí ten luk, explosiv luk? 13. A šíp 1, že jo, takže celkem 14, jako okay. Komplet. Okay. Vy se tam furt bráníte? Na středu? Jste na středu, jo. Nebo ne? Fakt? Bacha! Gimre! Na středu! Jeden? Jo. Plus mrtvej. Minus. Oni nás někudy obíhají, Kudy jdu? Oni nás zničili postel. Kámo, tak jdeme zničit jejich, že jo? Rychle. Jdeme, rychle. No, tak to je špatný, kámo. Pojďte, zabijí mě! Jeden z nich je mrtvej. A já jsem mrtvej. Další, mrtvej. Pojďte. Ne, už jsem mrtvej. Zničte to, jsou zabití. Nemůžu.
Tak máš krumpáč? Ničíš? Jo. Já jsem zabil mrtvý, toho, co měl věci. Mrtvý, pojď, jo, pojďte, jdeme. Nemůžete hlavně zbytečně, pojďte, do nich. Červení, jsou mrtví. Oni nemají věci. Gamer, musíme do nich. Pojď. Jo, běžím, snažím se. Beru si toho vlevo. Já si budu toho vpravo. Nemá věci, mám ho. Už je skoro mám. Jo, pojď, gamere, pojď. Jo, do mě jde. Je dole, další dole. Další, dobrý, je super. Jeden dole. Tak a poslední. Petro, ty si vypad? Věci, možná má ne, věci, já ne. Hraju, pořád jsem v pohodě. Jo, on má věci, je na středu, gamere, je na středu, má věci, má ten... Počkej. Na to ty si vole, koupím blok, to dáme, kámo, 2-1, tak kámo. To teda. To je škoda, že Petro umřel, tyjo. To je v pohodě, já pořád hraju. Teď se ukáže, kamaráde, kdo je tady dobrý, když čteš tady sám, co ty prdolíku? Naběhneme na střed v jednu a... Ne, já nemůžu, ona mě kouká, Kýr, musíš ty na ně naběhnout. Jsem na středu, kde? Při kupu Matildy. Hoši, musíte kde, to popisovat, kde? Dobře to popisujte, jako nikdo nic nevěří. Já jsem na středu, jsem v prvním patře. Kouká na zelený. Takže u zelený. Ne, on je na středu, si jenom k zelený. Na mě teď, střílí na mě. Je teďka u Ironu u nich. Ne, ke mně, ke mně. Pojď do mě, jde do mě! Běžím, nabíjám na něj! Pojď, game, jde na tobě, game! On tě zabil a já zabil jeho! Jo, vyhráli jsme! Wow, tak hej, tohle te... bylo wow. Doufám, že jste si to nevymysleli celý, ty vole. Ne, fakt. Kdyby tady byli, screen ukážu. Kdyby tady byli mrtví, ne, prostě už 2 minuty a jenom tohle to zahráli. Ne, kámo, normálně on střel na mě na zelený. Hustý. Já jsem byl zavřený, já jsem koupil Matildy, poslal jsem proti němu a gamer ho hustý. Jirka byl u zelených, že jo, nebo u někoho. Já jsem byl na středu, takže jsme ho měli jakoby uprostřed. On naběh na Jirku, já jsem naběh zezadu, pral se s Jirkou a já jsem ho potom dodělal, že jo. Drsný. Hele. Když máte taktiku, jde všechno. Teď to bylo dobrý, no, jsme to takticky uhráli pěkně, dobrý plán, Jiřino. 5300 lajků, wow. Ty krásu, 4200 lidí vidělo v přenosu takovou bitvu v Minecraftu, že... Tyjo, to je škoda, že to nemohl vidět Pedro, tyjo. Slyšelo, těch 4200 lidí to jenom slyšelo. Ale i ten začátek, i to, jak jsme tam na mě naběhli a jako jsme, chápeš, oni nám zničili postel, a co uděláme my? No zničíme jim taky. Jo. Dobrý plán. Hele, já si myslím, že už to stačí, už streamujeme hrozně moc dlouho. Tahle ta hra byla poměrně dlouhá. Takže já vám oběma, respektive i Mentovi, takhle zpětně děkuju moc, že jste přišli, bylo to fakt super, mega mi to bavilo, díky moc. Díky. Taky děkuju. A jinak já dám odkazy ještě na všechny kluky, který tady dneska byl na streamu, dám do popisku videa, takže určitě budou rádi, když se na ně mrknete. Když se začnete sledovat, pokud byste to náhodou nedělali. Všichni v podstatě taky točí Minecraft, v podstatě všichni asi nemají určitě problém ani s minihrama a podobně. Tuším, že Jirka s Gamerem dokonce točí pravidelnou sérii miniher. Gamerík ten točí teďko nějaký modovanou sérii s Mentem, nebo co máš teďko za série? Teďka taky jsem začal točit takový minihry, akorát jsou to Minecraft, z Minecraft Realmu minihry, takže taky jsem rozjel takovou menší sérii z miniher. Jo, super, vlastně. A jinak točím hlavně ty modovaný Minecraft. Já vlastně vím ty Realmy, to vlastně teď to vím. Dobrý. Tak jo, já mám kluci moc děkuju, že jste tady dneska byli, bylo to super, fakt díky, někdy určitě zase přijdu já k vám, když to vyjde, viď, Jirko? No jasně, Jirka třeba teďka v sobotu o víkendu. Jirka mi už asi tak, nevím, strašně krát prostě psal vždycky na stream a já jsem nikdy neměl čas, on mi totiž pravidelně píše v úterý. To je jako no, to je Jirko, florbal. Jirko, dobrý jako... A nebo ve jako středu, a to je kino. A nebo ve čtvrtek, a to je taky kino, a v pátek taky. Mimochodem, už jste viděli Steve Jobse, nový film? Jo, viděl. Viděl a líbilo se ti to? Mně to přišlo divný. Mně taky, mně se to moc nelíbilo. Včera jsem na tom byl v kině, no. Pondělí, ne, neděle. Já jsem byl včera na Bondovi. Jo, a ten se ti líbil, na tom už jsem byl taky? Tak jako akční, dobrý, ale prostě Bond, já to moc nemám rád tady tohle. Já taky nemám moc rád jako Bondovky, no. Jeden nejslabších, jako mě, já mám docela rád, já jsem se na to těšil, ale prostě Skyfall a Casino Royale byly úplně jiný level pro mě, no. Tohle to byla určitě jedna z těch horších. Vtip, lidi chtějí slyšet vtip, tak dneska by mohl říct nějaký Gamerík nebo Jirka, jestli nějaký napadne. Případně nějaký najdu někde. No, tak... Tak počkej, já řeknu nějaký homosexuální, ne, to ne. Církevní také radši ne. Lékařské, to bude muži a ženy, to vždycky funguje. Počkej. Já mám jen takový vtip.
No, řekni. Víš, jak si ochočíš creepera? No, jak? Dáš mu TNT. Já mám dobrý, ale nevím, jestli není moc prostej. Přijde Serena Williamsová, to možná znáte. Ten je hrozně profláknutý a teď nedávno ho někde říkali v rádiu, tak se mi to připomnělo. Přijde Serena Williamsová k trenérovi, ne, a říká mu: "Hej, trenére, nedáváš mi něco do pití?" A on říká: "Ne, jako Serino, nic ti do pití nedávám, proč se jako ptáš?" A on: "No začali, ona, no začali mi růst chlupy tam, kde mi normálně nerostou." A on říká: "Jako kde je Serino ti začali?" A ona: "Na koulích." No, takže tak, no. Takže to taková vložka kulturní, nakonec. Já už bych to radši neprodlužoval, hele, stejně už tady odchází, už odešlo 12 lidí, takže já moc děkuju, že jste tady byli, i klukům děkuju, že jste tady byli, určitě se mrkněte na jejich kanály a příští pondělí snad zase se s někým domluvím a dáme zase stream klasicky od 5, jako já fakt už... To jsme rádi. To pouštíš. To jsme rádi. Tak jo, mějte se hezky a někdy příště zase, ahoj. Ahoj. Mějte se hezky, ahoj.